Od července roku 2014 jsou pro veřejnost uzavřeny brány Galerie moderního umění na Velkém náměstí v Hradci Králové. Aktuálně se dokončují práce na vnější části budovy. Galerie má novou fasádu nebo také střechu. Nyní se práce přesouvají dovnitř. Součástí rekonstrukce je i přestavba bytové části na kanceláře. Po skončení potom přijde na řadu druhá etapa, ve které budou upraveny původní byty na kancelářské prostory pro organizace Královéhradeckého kraje. Po dokončení stavebních prací nás čeká ještě hodně práce uvnitř. Především jsou vypsaná výběrová řízení na nové výstavní osvětlení, na restaurátorské práce, na vnitřní vybavení. Přesné částky zatím vám přesně nezdělím, ale pohybují se zhruba kolem 80 milionů korun. Samozřejmě část je dotace, část jsou finance kraje, ale samozřejmě vznikly i více práce, které bylo nutno zaplatit a z toho důvodu je budeme ještě dopřesňovat. Dotace je zhruba 60%, zbytek financuje Královéhradecký kraj ze svých prostředků. Práce na vnitřních prostorách budovy nemohou začít, dokud galerii neopustí dělníci. Kromě práce na moderním zázemí tady půjde i o náročné restaurování vnitřního vybavení. To, co ale pro návštěvníky připravujeme, tak je nová šatna, nová galerijní prodejna, kavárna, odpočinkové relaxační prostory, studovna k naší knihovně, nový přednáškový sál, nový výtvarný ateliér pro doprovodné programy, takže je toho docela dost. Kdy přesně se galerie v novém kabátě představí návštěvníkům, není zatím jasné. Předběžně se ovšem mluví o březnu roku 2016. Do té doby budou veškeré exponáty uložené na tajném místě. Naše sbírky samozřejmě v budově nejsou, jsou uloženy jinde na bezpečném místě a v odpovídajících klimatických podmínkách. Pro samotné potřeby galerie budou nově instalovány posuvné zakladače a pevné sítě, pevné stojany na obrazy nebo třeba vybavení pro ukládání soch, a to bezmála za 2 miliony korun. Petr Roubíček, Televize V1.